Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, která se jmenuje Dead Island Epidemic. Tahle hra je v uzavřené beta verzi a pozvánku do ní mi poslal jeden z mých odběratelů, čímž mu za to děkuji. Tuhle hru už jsem měl trochu v merku, je to nějaký ten pátek, ale úplně jsem na ní zapomněl, takže díky za připomenutí a hlavně díky za tu pozvánku, díky které se můžu účastnit uzavřené bety. A což to vlastně je, to Dead Island Epidemic? No, podle tvůrců je to takzvaná zomba. Zomba, zní vám to podobně, zní vám to možná jako moba. A nebyli byste tak úplně od pravdy, protože s hrami typu moba to má velmi hodně styčných bodů. Ale pojďme si nejdříve ukázat, co zde máme. Máme tady spoustu měn, které si ještě vysvětlíme. Máme tady inventář, máme tady obchod, máme tady workbench, tedy jakýsi pracovní stolek, máme tady naše postavy. Mám dvě zatím, Berga, Bryce. Takže se pojďme na ně podívat. Začínáte jakýmsi tutoriálem. A ten se jmenuje, když se na něj podíváme, ano, chci opustit, ten se jmenuje Prolog. Ten si odbydete hnedka od začátku, to vám velmi doporučuji, protože vás tento Prolog naučí základům této hry, hrajete ho sami, takže se musíte bát, že byste se nějak strapnili, jestli je to právě toto váš případ, že byste se báli, že to někomu zkazíte. A je to velmi jednoduché, jenom vám hra ukáže, co a jak. Jaké schopnosti zde jsou u základní postavy, kterou je právě svalnatý Berg. Bojujete proti zombíkům. A již z názvu jste jistě usoudili, že hra má cosi společného s 3D akcí Dead Island, v níž jste se ocitli na tropickém ostrově, na takovém hotelovém rezortu, dovolenkovém rezortu, kde se najednou vyrojili zombies a snažili se vás sežrat i s vašimi dovolenkovými trenkami a havajskou košilí. Ano, tahle hra se v podstatě odvíjí v podobném místě, nebo v podstatě úplně tom samém místě, akorát už to není first person shooter, tedy střílečka z prvního pohledu, ale máme zde pohled jako v jiných mobách, jako je League of Legends nebo Dota 2. Po prologu, kdy se seznámíte se svou postavou, dostanete přesně akorát tak velké množství tady těch charakterových bodů, abyste si koupili druhou postavu. A to učiníte v obchodě. Obchod je zatím z části otevřený, z části zavřený, nejdou kupovat zbraně ani nějaké služby. Za to můžete kupovat zde postavy. Dostanete přesně 2150 tady těch bodů postavových a můžete si koupit jednoho ze čtyř hrdinů, buď to Berga nebo Isis, případně Ember, a nakonec je tu Bryce. Každý má svoji roli ve hře. Berg je starter, support, defender a disabler. Myslím, že hráči, kteří odehráli nějaký ten pátek v Dotě nebo v League of Legends, tak tyto výrazy jim budou něco říkat. Pokud jste tyto hry nikdy nehráli, tak myslím, že si je během pár odehraných kol osvojíte a budete vidět, co který hrdina dělá a jaká je jeho role ve skupině. Pak jsou zde další hrdinové, v podstatě ti samí, ale trošku upravení a dražší a zdá se, že i mají jiné role, ale tak to už je v pokročilých fázích hry. Tyhle dokonce stojí 9050 charakterových bodů, ale to bychom přeskakovali na opravdu už desítky hodin odehraných v této hře. Dále se zde nacházejí plánky. Ptáte se, k čemu plánky? No, plánky ke zbraním a předmětům. Stejně jako v Dead Island, i zde budete moci vytvářet, stavět, kraftit a ozbrojovat se vlastními vynálezy. Když se podíváme, zde máme tady workbench, tedy takový pracovní stůl, máme zde epesní pilku a různé další nástroje, šroubová, lampičku.
A máme zde taky plánky k různým zbraním. Jsou tu zbraně, které si připevníte na pěsti, na ruce. Máme zde nějaké lehké zbraně, máme zde těžké zbraně. Máme zde pistole, brokovnice a pušky. Zatím to nemám tolik, ale myslím, že několik kategorií už jsem si otevřel, takže zde máme třeba bambusové pařáty nebo nějaké ostré vyřezané kolíky. Zde máme nějaký sekáček a nůž a různé další nástroje, které vám mohou být povědomé z původní hry Dead Island. Máme zde pistole, které jsou zatím takové nižšího kalibru, řekněme, brokovnici, a nedávno jsem tady objevil pušku. Tak, jak to kraftování funguje? Kraftování funguje úplně jednoduše. Vezmeme si třeba tady lehkou zbraň a sekáček. Sekáček zde má uvedené atributy, stejně jako ostatní zbraně. Vidíte tedy, co vám přidává, jakou dělá damage. A vidíte zde i, jaký týr tohoto pracovního stolu potřebujete, tedy týr 2, což já mám. Týr 2 získáte, pokud se nemýlím, tím, že level vašeho profilu poskočí na level 2. To si ještě ukážeme, pokud na to nezapomenu. Pak zde máte to nejdůležitější, a tedy kolik stojí taková zbraň. Máme zde, že nás vyjde na 30 Gorilla Tape a 6 Leather Scrap. Máme pouhých 20 Gorilla Tape a 1 Leather Scrap. Ovšem to nás nezastaví, protože chybějící suroviny můžeme nahradit penězi. Tady tou měnou, mincemi. A dáme craft. Vidíte, ono nám to spočítá, kolik peněz nás bude stát náhrada chybějících materiálů. Dáme craft a zbraně hotová. Máme takovýhle luxusní sekáček, opatřený ještě špičatými bodáky. Tak můžeme uzavřít a je to hotovo. To je tedy kraftění, není na tom nic složitého. Obchod jsme si ukazovali, inventář, na ten se podíváme zde, můžeme se kouknout na zbraně. Toto jsou všechny zbraně, která teď vlastní, víte, teď jsme ukraftili sekáček, tak zde máme, že je nový. Mám tady ještě pádlo, což je základní zbraní, s kterou začíná každá postava. Mám tady sekeru opatřenou ostnatým drátem, což není sekera, ale je to nějaké kladivo, myslím. A mám tady tyhle pistolky a brokovnice, tohle základní brokovnice, taková úplně k ničemu, ale to už je trošku lepší model. Tak. Říkal jsem, co se týče profilu, ano, máme tady profil a levelujete i samotný profil, nejen postavy, levelujete zde úplně vše, levelujete zbraně, levelujete postavy, levelujete svůj profil, vylevelujete se až skrz bůh ví co. Vidíte, že mám level 2, zkušenosti pro level stoupají poměrně pomalu a trvá to, než se dostanete na další úrovně. Dále zde máme žebříčky, máme zde historii zápasů, achievementy a pak je zde nějaký silverlink, což nevím, o co jde, protože tato záležitost ještě nebyla spuštěna. Tak můžeme se podívat třeba na žebříčky, zde máme zombies, které jsem zabil, můžeme si vybrat zápasy, kolik jsem hrál zápasů, jestli si to načte někdy brzo, tak 11 zápasů, to nějak nesedí, hrál jsem jich rozhodně víc, možná to počítá jenom určité typy zápasů, nevím. Pojďme se podívat tedy na hru samotnou, zde máme Berga Bryce, tak dáme play, zde máme na výběr tedy z následujících 3 možností prolog, jak jsme si řekli, to je takový tutoriál, úvod, ten po jednom zahrání už opakovat nemusíte. Pak zde máme Horde Mode, kde budete trávit ze začátku asi nejvíce času, ne asi, ale určitě, protože
jinam nemůžete. Toto by mělo být ještě pro vás zavřené, než se dostanete minimálně snad na úroveň 4 s postavou, nebo snad se odvíjí od levelu účtu, nevím přesně. Pojďme si dát Horde Mode, dáme Next. Horde Mode je v podstatě takový základní mod, kdy nehrajete proti ostatním hráčům, ale pouze spolu s ostatními hráči. Jste tedy v týmu o 4 lidech, včetně vás, a procházíte daným levelem. Level se skládá ze 2 a více vlajek, které když zaberete, řítí se na vás vlny nepřátel. Ve Scout Mission jsou to 2 vlny, v Horde Mission jsou to 3 vlny. My si dáme Horde Mission, protože jsme velcí drsňáci. Když si odevřeme tady Scout Mission, vidíme, o co se jedná PvE, tedy Player versus Environment, tedy hráč versus prostředí, žádné. Nejedná se tak tedy o souboj proti ostatním hráčům, je to lehká obtížnost, doporučený level je 1 až 4, jedná se o level postavy hráčů, je zde 1 až 4, sami byste to zřejmě nezvládli, ne zřejmě, ale myslím, že vůbec, a máte zde taky level lootu, tedy těch věcí, které dostanete za odměnu, a ty se rozdělují na týry, tedy týry jsou myslím, že 1 až 6, zatím jsem viděl nejvíc 2. Tak pak máme Horde Mode, kde je opět PvE, obtížnost už je normální, hráči musí být 4, doporučený level je 4 až 16, takže dřív jak na 4. levelu to neskoušejte, akorát byste trošku kazili hru ostatním a to není hezké přece. A vidíte, že i odměna je trochu z vyšší úrovně, tak dáme vstup do lobby, vybereme si zde hrdinu, vybereme si Berga, za něho jsem začal teďka hrát, nejvíc jsem hrál zatím za Bryce level 9 a teď mám Berga, tady trošku levluji zbraně, zde máme tento Sledgehammer, máme zde i brokovnici, Berg je samozřejmě spíš hodnější na boji zblízka, za to Bryce na boji z dálky se zbraněmi. Dáme ready a počkáme, až nám to nalezne nějaký zápas. To se právě stalo a my dáme opět ready a uvidíme se ve hře. Tak, objevili jsme se na mapě, tropická mapa, jak jinak než na tropickém ostrovu. Máme k dispozici stejně jako v jiných mobách 4 ability do začátku. A tady na úvod si můžeme vybrat jednu ze 3, tak si vybereme tuhle první hned. Což je takový hot kládou. Mapa v Dead Island Epidemic je rozdělena na několik částí a do každé z těchto částí se musíte dostat pomocí zničením těchto bran. A musíte tak učinit co nejrychleji, protože když tak neučiníte, budou na vás tady v tomto místě neustále chodit zombíci. A zdá se, že mý kolegové to jaksi nepochopili příliš. Cílem je prostě zničit co nejrychleji tu bránu. Pokud budete mastit zombíky, tak mi můžete tady zabít do nekonečna. A jde o to se co nejrychleji dostat dál. Protože tato hra se hraje na čas. A ne na to, kolik zabijete zombíků. Tak, výborně. Rychle dál, jak jsem si všiml, tak mají základní zbraně, což není zrovna nejlepší. Teď mě tady dostal. No, tak výborně, dáme si druhou schopnost. Tak. Napíšeme jim zprávu. Zdá se, že mám v poslední době smůlu na skupiny a i tato zdá se chodí do normal modu, který je doporučen na 4. úrovni od 4. úrovně, kde už musíte mít tier 2 zbraně, to prostě mi neříkejte, že nemáte. Tier 2 zbraně jsem mohl craftit ještě dřív, než jsem měl tier 2 bench, takže to musí mít nějaké.
Ale zdá se, že z nějakého důvodu si je neudělali, nebo respektive jsou stále na nízkém levelu a jak si rovnou lezou do módu, který je určen vyšším levelům. Tím pak zkazí hru nám všem, ale tak pojďme se zaměřit na hru samotnou. Víte, už jsem si dal bodík do třetí ability, což je takový buff, který přidá rychlost útoků. Což tady nepíšou vyloženě, ale mně se zdá, že opravdu ten hrdina pak útočí rychleji. A jo, on mě zase chytl, opět mi nikdo nepomáhá. A to je prostě, já mám opravdu štěstí na tyhle skupiny teďka. Takže rychle, abych se vrátil k tomu buffu, tak nepíšou tam, že to přidává rychlost, ale mně se zdá, že právě během útoku to skutku rychlost přidává. Zdá se mi, že útočím rychleji, když mám tento bonus. Co tam ale píšou je, že je to jakýsi štít, díky kterému absorbujete, nebo ten štít absorbuje určitou damage, kterou vám zombíci uštědří, takže rozhodně dávat co nejčastěji, jako teďka v tomto případě, a kdykoliv se prostě naskytne možnost, tak tahle hra, jak by se vám mohlo na první pohled zdát, nebo respektive zdá se, že to o tom, kolik zabijete zombíků, přece jenom ta statistika tady je, a můžeme se podívat, že vidíte, kolik je zabito zombíků, mám jich nejmíň, ale to jenom proto, že jsem nezabíjel u té brány ty zombíky, tak. O tom to totiž opravdu není, je to o tom, co nejrychleji projít ten level. Čím rychleji ho projdete, tím lepší máte odměnu. Tak. Zapte ho. Rychle dáme vlajku. Není čas se zdržovat. Je zbytečné mlátit zombíky, které potkáte po cestě někde na mostku. To vám nic nedá. Dá vám to možná trochu zkušenosti. A vylevlíte, ale to nepotřebujete, prostě není to tak třeba, jako to udělat co nejrychleji ten level. Tak, rychle, už jsme měli možnost ultimátku, ale teď chytl někdo mě, tak jsme si pomohli navzájem, to bylo krásné. A mě nikdo teďka nepomáhá, takže asi umřu, tak. Někdo potřebuje pomoc, tady tenhle, a to tam dohodím, ale už byl zachráněn od někoho jiného. Tak to tady domlátíme, zbývají tři zombíci, teda nějak moc těch, tady těch lepších zombíků se tady objevilo najednou, to teda nevím, to se mi stalo poprvé, že tady byly asi tři ty puleři, který vás táhnou k sobě a musíte svému spoluhráči pomoct. A pak se tady ještě objevil Rem, což jako ve čtyřech pak ty special zombíci, to se mi ještě nestalo. A by jich tady bylo takové množství. Takže druhá vlna, rychle to tady pomlátit, bonus. Když jsem samozřejmě zapomněl dát svým spoluhráčům. Tak, tyhle ty musíte zabíjet jako první, tak. Vždycky, jakmile se... A, tady je... A, pozdě. A, jakmile se objeví, tak ho hnedka zabít. Protože ti vám můžou zavařit a hrozně vás zpomalí. Tak. Zastavit, mlátit ho. Ne! Stihl mě tady povalit.
Teď mi to trochu nandá. Tak, nakonec jsem ho dokázal. Druhá vlna kompletní, opět se vyléčíme trochu, protože tady nemůžeme spoléhat na nic. Nemám žádného healera, tak musíme se léčit sami. A začíná nová vlna. Tak, toho jsme zabili krásně, tak to má probíhat, tak to má být. Ideálně by bylo ještě, kdyby se člověk držel právě ve dvojcích. Tak, výborně, teď musíme zabít tohodle. Ultimátku dáme, což je takový hodí kládu a co je přední, tak dostane slušnou pecku. Tak, nevím, co tam teda ten Dreamlayer dělal, co tam dělám hlavně já teď. Co tam teďka dělám já v tom zeleném slizu, samozřejmě nesmíte stát, to je hloupost. A zase se chystá, ano, chystá, a já neuniknu. A naštěstí jsem tak se z toho dostal, ztrácíme spoustu času, naštěstí teď už by nás žádná vlajka neměla čekat, toto byla poslední. Tak rychle se vyléčit, nevím proč zdržu s léčením, tady je checkpoint, ten by nás měl automaticky vyléčit. A tady nás teda ještě čeká takovéhle setkání s těmito potvorami, opět ale důležité zničit co nejdřív tu bránu. Tak, výborně. Na ty se vykašlete, na tyhle zombíky, checkpoint, vidíte, doplní zdraví a jdeme dál. A tak tady není ten, co jsem myslel, tady je tenhle mega massive puller, což je asi nejhorší, úplně druhý nejhorší boss ze všech, bych to tak viděl. Toho nedáme, máme na to jenom 3 minuty, to opravdu nestíháme. To nestíháme. Tak. On vás bude k sobě stahovat takhle, předtím musíte uhnout. Bude plivat snad i nějaký jed, myslím. Tak, dali jsme ultimátku, ta ho zranila pořádně. Tak, pokud nad sebou máte tuhle šipku, bude se vás snažit, a rychle pryč. Tohle bouchne. Tak. Au. Pokusíme se uhnout. To plivání je snad možná až v druhé fázi, jak tak koukám. Já se vyléčím zatím, když mám tady tu možnost. Byl jsem odhozen. Jakmile na vás něco plivne takového, tak musíte okamžitě tady pod tu tekoucí vodu. Tak, to je ono. Musíte pod tekoucí vodu, tím se vyléčíte. Někteří to zřejmě nevědí zatím, ale možná na to přijde, když mu to tam začalo blikat zeleně. Nevím, uvidíme. Zkusil jsem mu poradit, že voda, ale obávám se, že víc toho nestihnu takhle narychlo napsat. No. Tady už to nemá cenu ve dvou, to bychom nedali, takže zemřeme. Já se nechám zabít, protože nemá cenu zůstávat sám. Sám to člověk nezvládne. Když zemřete, znovu se respawnete na tom posledním checkpointu a jdete zpátky do boje. Boss má v podstatě ten samý počet HPček, jako když jste u něj skončili. Tak, myslím, že se trochu vyléčí, jenom jemně. Au, hnedka dostanu ránu. Tak, zase dostanu ránu. Tak, ultimátku, kterou jsem se, jo, naštěstí trefil, výborně. Uhnout z toho jazyka, tak. Naházíme to na něj všechno. Tak, teď opět do vody. A jste vyléčení.
Tak, ten Dreamler to jaksi nepochopil ještě. A jsem se krásně tady netrefil. Tohle bude hodně bolestivá teda hra, protože dostáváme těžce na frak. A já jsem blbec měl... Dobré. Tak, vezmeme brokovnici na chvilku. Jakmile začne takhle vstávat, tak hnedka běžte tady k vodě. To nevím, jestli mi může někdo pomoct z toho, já mám takový pocit, že ne. Že prostě mám smůlu. Tak, výborně, jsem mrtvý a teď budu muset čekat, co udělají i dva kolegové. Jestli se budou snažit to dohrát, což je víceméně zbytečné, protože tam jenom tak pobíhají bezradně, jako třeba Cheezus. A snaží se, já nevím o co. Máme 7 minut, než nám vyprší stříbrná hvězda. A pak už ta odměna, když nebudeme mít stříbrnou hvězdu, tak už bude hodně na prd. Takže opět jsme zemřeli. Aspoň na tu stříbrnou hvězdu to musíme dát. Tak. Ne, ultimátka šla vedle, to je... Já jsem zapomněl, že mám brokovnici. Tak, možná to bude lepší s tou brokovnicí. Aspoň se nebudu dostávat tolik k němu. Tak. Teď je tady ještě malý puler. Teď mě netrefil, oni mají taky určitý jenom dosah. Výborně, to se mi povedlo. Vylepšíme si ultimátku, i když to byla možná hloupost trochu. Vzhledem k tomu, že se mi asi nestíne. Rychle pryč, rychle k vodě. Tak, výborně. Tady. A další puler, bacha na něj. Kolegu už zabil, nestihl jsem ho zachránit. Ta jsem teda pokazil hodně. Nebudu tě respawnovat. Fuck me, jasně. Tak. Není čas oživovat spojence. Viděl jsem to v těch základních hrách, kdy se lidi snaží ještě, že jo, oživovat takhle u těch bossů své spoluhráče, ale na to opravdu není čas, to nestíháte a zbytečně zemře zbytek party. A tak rychle zabít. Jet za Berga takhle střelnou zbraně je trošku pitomost, protože ultimátka zasáhla výborně, protože on má slabší útok právě se střelnýma zbraněma. A teď se to tady trošku přerojilo těma zombíkama. Tak, pic kozu do vazu a je po něm, no hurá. To bylo mučeníčko teda, to jsem čekal, že bude trošku jednodušší, ale no, grupa teda hrozná. Tak a tady se můžeme podívat na naši odměnu, bude to odměna za jednak hru, která je tady, což je pouhých 5 Gorilla Tapes a pak odměna za stříbrnou medaili, což je jedna Gorilla Tape, takže opravdu úplný prd. Žádný plánek, žádná bandáž, nic. Takže
vyplatí se, skutku se vyplatí jet na tu zlatou medaili a co nejrychleji bez zbytečného vraždění pitomých zombíků, kteří jsou na cestě někde, tak jít opravdu za tou stříbrnou medailí. To by bylo asi možná tak vše, jenom ještě tak celkově závěr zatím z té bety, pár mušek tam je, trochu nějaké lagy jsou, možná ze začátku hodně monotónní, ten progres je pomalejší u toho účtu, protože levelujete jednak účet a jednak levelujete postavu, buď to Berga, Brace a další, že jo, levelujete zbraně a takhle, tak progres, to levelování toho účtu je poměrně pomalejší, ale dá se to, co dál. Ta hra je trošku monotónní ze začátku, kdy hrajete pouze proti tomu, proti počítači, proti těm zombíkům. Určitě se podíváme v nějakém dalším videu na ten poslední herní mod, tedy oni jsou vlastně ještě dva, ještě hardcore mod, nebo heroic mod proti počítači, ale pak je ten, myslím, že scavenger mod se to jmenuje, kdy hrajete už proti ostatním hráčům. Tak na ten se určitě podíváme, ale to až získám trochu lepší výbavičku, abych tam nebyl za nějakého nooba, abych tam nechodil s pádlem jako někteří tady hráči, se kterými jsem před chvilkou hrál. Jinak to vypadá docela slušně, Dead Island Epidemic, taková solidní variace na mobu, na moba hry, je tady to craftění, což rozhodně oživuje tu monotónnost a i ty postavy jsou poměrně zajímavé a to odemykání a snad to nepokazí tím, že přidají možnost kupovat zbraně a vybavení za reálné peníze, což by rozhodně pak bylo pay to win a tu hru víceméně zabilo. Tak snad to zůstane tak, že si věci budeme moct kupovat za herní peníze. A to bude asi vše, my se uvidíme v dalším videu z Dead Island Epidemic s dalším herním módem a já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se příště, tak čau.